dnešní den. Dneska vás zdravím z Teplic a tématem dnešního vysílání je 15 tipů nebo takových vlastně uvědomění, pokud se cítíte pod tlakem nebo pokud jste pod tlakem a necítíte se vůbec dobře. Každý z nás si zažívá situace, kdy se na něj z vnějšího světa valí prostě nepříjemné věci. I když víme, nebo i když jsem si jistá, že všechno si vytváříme, tak přece jenom není nic příjemného, pokud se prostě do téhle chaotické a negativní smyčky dostaneme. A to můžeme vejít jakkoliv daleko na cestě osobního rozvoje, můžeme si vědomě vytvářet vlastní život a přesto se nám může v určité životní etapě stát, že zakolísáme, že na té cestě upadneme a že prostě se cítíme na nic a dělá nám problém se nějakým způsobem stabilizovat a dát si dohromady zase tu vlastní individualitu, tu vlastní harmonii, tu rovnováhu v tom našem vnitřním světě. Takže co se týče toho tlaku, tak je v první řadě nutné si uvědomit, že každá mince má dvě strany. A většina těch doporučení, anebo většina těch věcí, o kterých bych dneska chtěla mluvit, se týká toho, že je opravdu potřeba změnit náš úhel pohledu na určitou konkrétní věc. A začala bych teda rovnou od bodu číslo 1, který bych nazvala, že stres opravdu není z vnějšího světa. My všichni, když zažíváme nějaký stres anebo tlak, tak vidíme v první linii, prostě primárně vidíme toho viníka tam venku. Buď nám ten stres způsobují prostě přátelé nebo zaměstnavatel, nebo jakékoliv vlivy, které se dějí ve společnosti, politici, příhody, které nás každý den potkávají a tak dále. Jenže to první uvědomění, které je velmi zásadní a pro mnoho lidí jako velmi špatně uchopitelný je, že stres má jeden jediný původ a ten je v našem myšlení, díky kterému si ho ve spojitosti s tím, co se děje kolem nás, vytváříme my sami. Pokud dokážeme pochopit, že ať už prožíváme jakoukoliv formu stresu a jakoukoliv intenzitu toho stresu, že si ho vytváříme my sami v závislosti právě na tom, že pozorujeme a že koncentrujeme naše myšlení směrem k těm podmínkám vnějším, které se nám nelíbí, tak máme v rukou v tu ránu i nástroj, jak to zastavit. Protože pokud dokážeme tu pozornost přehodit jinam, tak ten stres můžeme velmi dobře eliminovat. Takže první uvědomění je, abychom nepodléhali tomu, že opravdu v tom stresu být musíme, v tom nadměrném neprospěšném stresu, o kterém dneska mluvím. Nemusíme. Záleží na tom, jestli si ho do těch myšlenek pustíme a jestli ho budeme myšlenkama a následnýma pocitama podporovat nebo ne. Bod 2 je, že my můžeme zcela vědomě ovlivňovat sílu našeho stresu. Takže pokud se teď cítíte jako v lisu, pokud vás někdo trápí, pokud se něčím zaobíráte, uvědomte si, že vy sami máte právě teď v rukou možnost ovlivnit míru toho stresu, který ničí vás, který ničí vaši psychiku, který vás prostě likviduje a který může vyvolat psychosomatické potíže. Takže ve chvíli, kdy si toto uvědomíte, tak můžete začít zcela vědomě tento nástroj používat. A buď se zaměříte na pozitivní aspekty ve vašem životě, který i kdyby byl jeden jediný, tak pokud na něj dokážete stáhnout a skoncentrovat vaši pozornost, tak eliminujete míru stresu, který si vytváříte pod Prahově mezi tím, a nebo to nedokážete a zaměříte se na aspekty, které prostě se váží k tomu stresu a potom ta míra toho stresu podle toho poroste. Takže druhé důležité uvědomění je, že můžete ovlivňovat vědomě sílu stresu, který na vás nějakým způsobem působí v překladu, který si vytváříte. Bod 3. Tlak a napětí, které každý den prožíváme,
vyvolává myšlenka a nutkání k tomu, jací máme být. To znamená, ve chvíli, kdy my chceme harmonii ve svém, prostě ve své mysli a ve chvíli, kdy chceme být v pohodě, tak je dobré si uvědomit, kým jsme. Ale pokud se budete každý den, každou chvíli zaobírat tím, kým byste být chtěli, nebo jaký máte být, nebo co byste měli dělat, abyste takový byli, tak sami opět pro sebe vytváříte neúměrný vnitřní tlak. Dělá to spousta lidí. To znamená, že prostě my se zaměřujeme vlastně na to, že chceme být jiní, než jsme, nejsme schopni zůstat u toho, jací jsme, nejsme schopni se akceptovat v té podobě, v jaké právě nyní jsme. A tím, jak vlastně se snažíme neustále si zvedat tu laťku a jakoby ji dotahovat, tak neustále v sobě zvedáme a zvyšujeme hladinu toho vnitřního tlaku. Takže ve chvíli, kdy cítíte, že jste si na sebe naložili příliš, tak taková moje rada je si uvědomit, kdo jste, ocenit se za to, kdo jste a prostě s tím být v souladu. A v žádném případě to neznamená, že máte stagnovat a že nemáte dělat kroky dopředu. Jenom jde o to, abyste v tu danou chvíli, kdy toho je na vás moc, upustili ten tlak. Čtvrtý bod. Opusťte vizi, že můžete změnit minulost. Pokud neustále budete myslet na to, kolik chyb jste udělali v minulosti, kolik tam bylo přešlapů, jaký mají dopad na vaši současnost a tak dále, tak se vaše myšlení bude pořád a pořád a pořád dokola dostávat do neprospěšného kolotoče. Takže se na to vykašlete a opusťte vizi, že minulost změníte. Minulost nezměníte, ta už není. A naopak, vy můžete právě teď vědomě každým krokem měnit vaši budoucnost. Takže pokud stáhnete svoji pozornost a koncentraci na přítomnost a dokážete prožívat s pocitem vděčnosti to, co máte a dělat kroky jeden za druhým k vašemu záměru, tak můžete velmi prospěšně ovlivnit vaši budoucnost. Ale rozhodně nemá cenu být jen jednou jedinou myšlenkou setrvávat v minulosti, která už není. A i kdybyste si stokrát mysleli, že ta minulost opět být může, tak ve stejné podobě nemůže. Protože všecko každou sekundu na tomto světě se mění. A stejně tak se mění i lidé, mění se situace, mění se věmy. A to, co bylo, to prostě bylo. To, co je, to je. Na to bychom se měli zaměřit a tím vytváříme to, co bude. Bod 5 je, že aktuální stav toho vašeho žití, které právě nyní prožíváte, je výsledkem vašeho myšlení předtím. To znamená, pokud chcete změnit svou realitu, pokud chcete změnit svůj aktuální život, nejste s ním spokojení, tak je k tomu jedna jediná cesta, která funguje. A to je změnit svoje myšlení. Svoje myšlenkové schéma. Rozhodnout se, že opustíte ta rigidní, zakořeněná přesvědčení a zkusíte se dívat na to, co prožíváte a co vědomě tvoříte úplně jiným způsobem. To je zcela zásadní. Takže jako minulé myšlení vytvořilo to, co žijete teď, tak to aktuální myšlení, pokud bude jiný a pojedete podle jiného vzorce, můžete vytvořit to, co chcete žít v budoucnu. Takže na to je třeba myslet, k tomu je dobré stáhnout vaši pozornost. Bod 6. Když jste ve velkém stresu, jste pod prostě nějakým tlakem, vnímáte, že vám buší srdce, že se vám zvedá tlak, není vám z toho dobře a nevíte prostě, jak upustit tu páru, tak si položte takové 3 záchranné otázky. A ty otázky by vlastně zněly, jestli ta situace, co prožíváte teď, bude důležitá za rok, za 5 let a za 10 let. 80% věcí, které teď prožíváte, nebude důležitých už za týden nebo za měsíc. Za rok už opravdu jich vydrží velká menšina. Takže pokud si položíte otázku, jestli ta situace, která je vyhrocená a která vás opravdu trápí, bude důležitá i za rok,
za 5 let nebo za 10 let, a pokud si odpovíte, že zřejmě nebude, tak máte další argument pro vaše myšlenkové schéma, proč to hodit za hlavu. A pokud ta situace z vašeho pohledu za 5 let a za 10 let důležitá bude, tak upusťte páru tím, že si vezmete papír a tušku a naplánujete si konkrétní a specifické kroky, které můžete udělat k tomu, aby se ta situace změnila. Jo, nic mezi tím není. Pokud se v tom budete utápět, nebudete dělat žádné konkrétní kroky a budete se tím jenom trápit, tak jediné, co získáte, že získáte to samé trápení o pár dní, týdnů, měsíců později. Takže určitě je prospěšnější buď pochopit, že ta situace z globálního hlediska nebo z hlediska časové osy důležitá není, a pokud je, dělejte specifické kroky k tomu, abyste tu situaci změnili. Bod 7. Strach, jak bych to řekla, pokud vás paralyzuje strach, pokud vás paralyzují obavy z nějakého kroku, tak si vždy položte otázku, co nejhoršího se může stát. A dopřejte si takový ten v uvozovkách pseudoluxus se ponořit do toho, kdyby se stalo to nejhorší, co se může stát. A zkuste v tom nejhorším najít cestu, jak byste tu situaci vyřešili. To znamená, představte si to nejhorší a hned při té představě si jakoby načrtněte schematický plán, co byste dělali, kdyby k takové situaci došlo. Tím se lehce uklidníte, ale co je podstatné je, že z 98% k těmto situacím nikdy nedojde. My se opravdu bojíme velmi často věcí, ke kterým nikdy nedojde. Ale pokud se jimi budeme do nekonečna zaobírat a nebudete je chtít prospěšně řešit, ani třeba formou této krátké představy, tak si je můžete velmi rychle vědomě do života přitáhnout. Takže já vždycky doporučuji, když vás něco děsí, máte z toho strach, představte si tu nejhorší možnou verzi toho výsledku. Řekněte si 1, 2, 3 body, co byste museli holt udělat, kdyby se to stalo, a opusťte tuto představu. Nechte jí být, protože velkou pravděpodobností se tato situace nikdy nestane. A pokud teď namítáte, že stát se může, tak stát se může úplně všechno. A pokud by se tato situace přihodila, tak alespoň už tam máte ty 3 záchytné body, u kterých víte, že je budete muset udělat. Ale je to velmi rychlé a prospěšné řešení pro vaše myšlenkové schéma, protože jinak se utopíte v pseudopředstavách, co by kdyby, a to opravdu nikam nevede. Další věc je bod 8. A bod 8 je o tom, že stres a ten váš jakoby tlak, který pociťujete, stejně nezabrání tomu, aby se něco špatného mohlo stát. Ale pozor, rozhodně zabrání tomu, abyste vy prožívali šťastné okamžiky, díky kterým vědomě tvoříte to, co chcete žít. Takže když vás zachvátí podobné pocity, tak je prostě dobré si uvědomit, že tyto pocity pro vás mají pouze a jenom neprospěšný dopad. To znamená, pokud se něco má stát, tak tyto pocity tomu nezabrání. A pokud se to nemá stát, tak vy si vlastně tím, že prožíváte pořád dokola ty negativní emoce v tom stresu, zhmotňujete věci, které nechcete zažívat. Takže čím dřív se dostanete z této neprospěšné stresové situace, čím dřív dokážete přetočit vaše negativní myšlenky, zastavit je a nahradit je prospěšnou, jakoukoliv prospěšnou myšlenkovou linií, tím uděláte pro sebe lépe. Takže to byl bod 8. Potom bych přešla k bodu 9. Ten bych mohla nazvat třeba všímejte si a dýchejte pomalu, protože nevím proč, ale je velmi rozšířená představa mezi lidmi, že když budou rychle jako tlačit a pojedou rychle za svým cílem, tak se to jakoby vyvrbí rychleji, že to zvládnou rychleji, prostě dávají do toho takovou tu
agresivní dynamiku. U stresu a u pocitů, které prostě mají co dělat se stresem a s tlakem u nás uvnitř, je naopak důležitý něco úplně jiného. To znamená všímat si detailů, vnímat detaily a jakoby zpomalit a spolehlivě se ponořit do toho, co právě teď je. To znamená ani to netlačit silou, ani se nesnažit nad tím zavírat oči, ale spíš pokusit se to vnímat tak, jak to stojí tady a teď. Tady koukám, že Lenka píše: ahoj všem, prosím, jak odlišit intuici od nevhodné myšlenky. Já vás zdravím, Lenko. Intuici od nevhodné myšlenky odlišíte poměrně snadno, protože intuice většinou přichází, když jsme spojeni s vlastním středem a bývá to takové to první chvění, které pocítíte, když vlastně stojíte před nějakým rozřešením nějaké situace. To znamená, když se máte rozhodnout pro něco, tak takovej ten první impuls bývá intuice a hned za ním přichází spousta nevhodných myšlenek, které nám právě podsouvá to rigidní prostě přesvědčení, jejich spousta, které máme v mozku a které vlastně jsou jakoby tady od toho, aby nás směrovali po té nejjednodušší cestě, která nikam nevede. Takže intuice je takový to první chvění, takový to první, co v nás třeba vykřikne: chci to. A potom je dalších vlastně pět vět, které říkají: nemáš na to, nezvládneš to, teď na to není vhodný čas, musíš se věnovat dětem, nemáš na to peníze. To už jsou nevhodné myšlenky, anebo ani ne tak nevhodné, jako myšlenky, které vás nikam neposouvají. Jo, jsou to vlastně takové ty zpomalovače, jak já říkám. Takže toto je rozdíl mezi intuicí a nevhodnou myšlenkou. Pokud to takto stačí, tak vás prosím ještě o komentář. Pokud to nestačí, klidně se ptejte dál a já budu mezi tím pokračovat. Bod 10 je, že my nemůžeme, i kdyby jsme proto dělali maximum, žít v úplné oáze klidu a bezpečí. Ale co my můžeme udělat je, že si takovou oázu klidu a bezpečí můžeme vytvořit sami v sobě a kdykoliv se venku budou dít věci, které se nám nelíbí, tak my můžeme tady do té oázy utíct. Od toho slouží ty krátké, ale velmi účinné techniky, o těch jsme už mnohokrát mluvili, ať už to je žlutý slon, anebo jiná forma vizualizace. Teď pro vás připravuju další dvě nové techniky, takže už brzy je najdete u záznamu i k tomuto videu, takže si je budete moct potom stáhnout. Takže jak já říkám, kolem vás nikdy oáza klidu setrvale nebude, ale ve vás může být. Takže my všichni, kdo jsme na nějaké cestě a kteří prostě se snažíme o to najít v sobě harmonii a nějakou vyváženost, tak můžeme tuto oázu postupnými kroky vytvářet sami v sobě a ve chvíli, kdy ji vytvoříte sami v sobě, tak máte vyhráno, protože kolem vás se může dít opravdu cokoliv a vy vlastně jenom do té oázy vstoupíte. A to je vlastně i takový cíl toho osobního rozvoje, to znamená neměnit vnější svět, to je nemožné, neměnit ostatní lidi, ale změnit sebe tak, abychom to dokázali. Další bod, bod 11, je velmi navazující k tomu, co jsem právě řekla, a je o tom, že musíte změnit ten postoj. Vy nemůžete změnit a ovlivnit, co se kolem vás děje, nemůžete ovlivnit lidi, nemůžete ovlivnit situace, ale můžete ovlivnit svůj přístup. A ve chvíli, kdy změníte svůj přístup a začnete jinak myslet, na což navazujeme to, že začnete jinak emoce cítit a začnete jinak jednat, tak se ten váš svět začne kolem vás přetvářet. Budete přitahovat to samé, co budete vyzařovat, budete přitahovat to, co budete verbálně, myšlenkově i emočně vytvářet. A pak právě ti lidé si myslí, že vlastně tím mění ten vnější svět. Ale oni mění vlastně to svoje energetické pole a skrze něj potom začnou
působit na to prostředí, které se nezačne měnit, ale začnou se tam ty lidi vyloženě vyměňovat. Někteří se k vám začnou chovat lépe, někteří zmizí, jiní přijdou. Je to takový nekonečný proces a ve chvíli, kdy zjistíte, že kolem sebe nemáte negativní lidi a že se vám strašně málo kdy dějí negativní situace, tak vlastně se můžete ujistit v tom, že jste v tom bodu, kdy vy už dokážete vědomě korigovat svoje kroky. A to je ten cíl. To je ten cíl této cesty. Bod 12 je, že každou sekundou, každou minutou, každým dnem, které věnujete svému trápení, ztrácíte ten samý čas, který jste mohli věnovat radosti. I když to může znít jako obrovské klišé, tak je to strašně důležitý, protože ve chvíli, kdy vy jste schopni zaměnit čas, kdy budete ponořeni v problémech až po krk, za čas, kdy můžete v radosti vědomě vytvářet svoji budoucnost, tak je to velmi neprospěšný pro vás. Nemá to pro vás žádný přínos. Budete potom tyto věci prožívat znovu a znovu a znovu. Takže z mého pohledu, jestli můžu, moje rada je, kdykoliv se trápíte, kdykoliv cítíte nepříjemné emoce, kdykoliv je vám špatně, cítíte úzkost, prostě vás bolí u srdce, pokuste se to zastavit. Pokuste se to zastavit a přehodit to do jakéhokoliv ocenění nebo vděčnosti. I kdybyste měli ocenit, že vám teče teplá voda, nebo že máte možnost zvednout telefon a zavolat kamarádovi, cokoliv. Prosím vás, zkuste přehodit vaši pozornost na něco jiného. Stačí minuta, dvě. A pokud vám to nejde, tak zkuste si popsat v přítomném okamžiku jakýkoliv předmět. To je hrozně jednoduchá a fungující technika, abyste zastavili to prohlubování té skepse. Takže pokud to cítíte, že to prostě prožíváte, že to na vás jde, zaměřte třeba svůj zrak na hrnek nebo na lampičku a popište si do detailu. Popište si materiál, barvu, velikost. Mluvte si v duchu nebo klidně i nahlas minutu, dvě o té věci, kterou vidíte, kterou si můžete osahat, kterou cítíte a uvidíte, že za ty dvě minuty, co to budete aplikovat, se ve vás malinko ten tlak té emoce sníží. Každé snížení neprospěšného tlaku je pro vás obrovské plus. Bod 13. Stres je z toho většinou, co nestihneme dodělat. Pozor na to, ne udělat. Velmi časté přesvědčení u lidí je, že jsou vystresovaní, protože si naplánovali hodně úkolů a ty úkoly potom nestíhají. Já jsem si toto myslela opravdu hodně let, že prostě jsem si vždycky na sebe naložila a teď jsem nestíhala, odškrtávala jsem v diáři, teď jsem třeba zjistila, že mě čeká ještě 5 věcí, už jsem věděla ve 4 odpoledne, že stihnu jenom 2. Měla jsem z toho jako špatný pocit, teď jsem si ty věci přepisovala na další den, možná to taky znáte. Stres nepochází z tohoto, to je velký omyl. Stres a napětí pochází z toho, že něco nedoděláme a nedokončíme. Nejde o to, jestli odškrtnete všechny položky, které máte ten den na seznamu, ale jde o to, jestli tam můžete odškrtnout aspoň nějakou položku nebo položky s tím, že jste je dodělali do zdárného konce. Že jste to neošidili, abyste stihli ty další. Pokud budete vždycky jako odbíhat k tomu dalšímu, protože budete mít v zádech pořád takovou tu pachuť toho, že to nestihnete, tak nebudete mít na konci dobrý pocit. Takže z mého pohledu zaměřte se na jednu, dvě činnosti, které si řekněte, že jsou pro ten den opravdu hlavní a udělejte je pořádně. A je jedno, jestli to bude strávený čas s dětmi v plavecké hale, nebo jestli to bude dobře odvedená porada v práci, nebo dobře uvařený oběd, pokud jste třeba na mateřské. To je jedno. Dejte si dvě hlavní činnosti, ke kterým stáhnete pozornost, které budou odvedeny do konce a dobře, a z nich pak můžete čerpat ten dobrý pocit a dělat vlastně kontinuálně ty činnosti další. Ale pokud nebudete mít
jakoby to uvědomění, která činnost za ten den se vám povedla a kterou jste dokončili, tak nikdy nezískáte ten dobrý pocit, který se váže k sebeocenění, které, jak už jsem říkala, v mnoha mých živých vysíláních je opravdu důležitý a měli byste to dělat před každým spaním. Stačí minuta až 5 minut, kdybyste měli být schopni si vyjmenovat pár věcí, za které se dokážete za ten den ocenit a pochválit. Rozhodně nemá cenu ležet v posteli a přemýšlet o tom, co jste nestihli a jak jste hrozní. To se vám potom vlastně do toho podvědomí v čase, kdy budete spát, obtiskne. Probudíte se s podobnou náladou a budete vytvářet podobné věci. Takže i kdyby to mělo být jenom toto minimum, tak před spaním, prosím vás, minutu až 5 minut věnujte tomu, že si z toho dne budete vybírat to, co jste stihli, to, co se vám povedlo a to, co vám udělalo radost. Už toto malé cvičení má obrovský potenciál měnit váš prostě scénář, který budete žít další dny. Bod 14 je, že všechno v našem životě se neustále mění. A to, co vás teď trápí a stresuje a to, co vám prostě přijde nesnesitelný, to zmizí. Ono to přejde. Úplně každá situace, úplně každá bolest přejde. I když to je pro nás třeba aktuálně úplně nepochopitelný, i když nám to hodně vadí, jakoby si to připustit, přejde to. Je to pomíjivý, všechno je pomíjivý. A je dobré si ten stres třeba odpustit i jednou jedinou větou, kdy si objektivně řekneme, že teď se cítíme opravdu zle, ale není to na pořád. Nikdy to není na pořád. To znamená, pomine to. Pokud tomu dáte šanci a pokud s vaší myslí budete pracovat, pomine to. A bod 15 je pro mě takovou spíš jakoby takovým doporučením, protože ve chvíli, kdy na nic nemáte čas a kdy se cítíte v největším možném chaosu, je odpočinek opravdu na místě. To znamená, já vždycky říkám, i kdyby se dělo cokoliv, i kdybyste měli za půl hodiny odjíždět na chalupu, manžel byl prostě nervózní, neměli jste zbaleno, děti budou pobíhat po bytě, věnujte si 5 minut. Věnujte si 5 minut, vemte si hrnek čaje nebo kávy, zavřete se do pokoje a zavřete oči. 5 minut řízeného odpočinku ve stresové situaci, kdy máte pocit, že buď vybuchnete, anebo se zblázníte, dělá divy. A 5 minut vás prostě nevytrhne. Takže ve chvíli, kdy se cítíte, že toho na vás je nejvíc, si dopřejte krátký vědomý odpočinek. Takže to je mých 15 tipů. Já doufám, že jsem na nic nezapomněla, protože mám ráda, když prostě živé vysílání je živé vysílání a můžu používat mozek. Nechci vám číst nic z čtečky nebo z nějakých papírů. Takže doufám, že opravdu to bylo pro vás přínosné, že to bylo pochopitelné. Kdybych si uvědomila ještě nějaké informace, které jsem vám říct chtěla, tak vám je určitě napíšu pod záznam tohoto vysílání do komentářů. A chtěla bych vám říct, že jsem moc ráda za to, co mi píšete. Děkuju vám za vaše komentáře. Děkuju vám za to, že spousta z vás už je v uzavřené skupině Detoxikuj život, kde se snažím přidávat hodnotný obsah, který tam je jenom pro členy této skupiny. Budu ráda za každý váš tip, budu ráda za každou vaši připomínku, mám ráda konstruktivní kritiku, nemusíte se bát. A všem vám přeju, abyste na té vaší cestě toho osobního rozvoje dokázali nemožné, protože každý z nás má obrovský nevyužitý potenciál a ta cesta toho osobního rozvoje, to jsou vlastně jednotlivé klíče, jak ho v sobě najít a jak ho začít používat. Mějte se krásně, přeju vám opravdu hezký den a už zítra se těším, protože v uzavřené skupině Detoxikuj život proběhnou živě otázky a odpovědi.
Takže pokud ještě nějaké otázky máte, nezapomeňte mi je pod ten příspěvek, co tam je, přidávat. Uvidím, kolik toho stihnu, ale udělám si na vás čas, abych stihla odpovědí co nejvíc a budu se na to těšit. Mějte se krásně, hezký den a nechť vám toto vysílání bylo prospěšné. Mějte se krásně.